Čau, čau, tady Čejda a dneska mám tady pro vás menší ask. Líbí se vám tenhle můj novej skin? Napište ano, alebo ne. To je vše. Tak sporn. Ne, dělám si srandu lidi, nevypínejte to. Ten ask je kvůli něčem jiným. Ten ask je, jestli byste chtěli dneska stream. Zatím vám neřeknu, jestli na počítači nebo na mobilu, to se ještě rozhodnu dle situace. Ale mám menší podmínku. Musíte ukázat, že o ten stream opravdu máte zájem. Napište komentáře. Když tam bude 5 komentů, tak prostě tak klidně. Ale když tam bude jenom jeden komentář, tak nevím, že prostě na ten kanál. Teď mám tady nekoukáte nebo něco takového, tak pro mě nebude mít nějak zájem natáčet stream. Takže by byl třeba jindy. Ale teď konc. Jestli máte zájem o stream, tak napište komentář. A to je teda vše, co bych vám chtěl říct. Jsem vám ukázal trošku můj ostrov. Jsou tady menší změny. Když nevím, jestli vám ho ukazoval už celé, ale asi ne. Mám pocit, že jsem vám ho ukazoval, když tady byl bazén pouze. Nebo už tady nebylo nic z tohohle. Jen takhle ty základní 4. No, to je prostě všem. Vy, co jste tu noví, můžete zanechat odběr. A vy ostatní můžete zanechat, jestli vám to z toho líbilo, můžete zanechat like, můžete zanechat dislike, jestli se vám něco nelíbilo, plus to můžete napsat komentář, jak bych to mohl zlepšit, aby se vám to už příště líbilo. A zaškrtněte si zvoneček, ať vám žádný video neuteče, protože fakt během jednoho dne se mi hrozně zmenšila sledovanost, je to i tím, že začaly prázdniny a všechno tohle, ale fakt z 50 sklednutí během 2 dnů je 10, 6 a takhle. Málo, hodně málo. Dobrá. Takže můžete i klidně tenhle kanál, tyhle videa sdílet. Čím více lidí tady bude, tím lepší bude komunita. Tím mě ukážete víc, že po můj kanál, po můj tvorbu máte zájem. Mě to ponese ještě víc k tomu, abych se začal zlepšovat, abych zlepšil tvorbu na tom herním kanále a tak dále. A na mém druhém kanále taky, ovšem ten ještě není funkční, vyloženě jsou tam sice videa, takže se můžete mrknout. Dám vám ho sem nahoru do infa a do popisku. A zatím vám řeknu tohle, vám toho druhého kanálu. Až vyjde intro, začnou vycházet ty videa. Jo. To intro je docela těžký, takže až vyjde, můžete očekávat i další videa. Takže to je pro všech vše a čau. Učím se s vámi, já, Jay Dark.